No ne, nazdar, čumáčku. Hele, vrcholy jsou za náma a já ti dneska měl se svýma ženama takových plánů, až z toho žádný plány nejsou. Znáš to, někoho bolí bříško, někoho nožička, někoho počasí. Ha, aspoň máme čas na něco menšího, takhle sami spolu, ne? Tak pojedem třeba, já nevím, na Přebus, ne? Krátká zpráva z mé editorské kanceláře, která probíhá právě teď. Dál už to bude dobrý, neboj, Lexus, viď? No, vidíš, mrk, mrk a seš na Přebuzi. A hned je ten svět, ty vole, o něco ještě ne. Co? Tak dáme dneska to jako je rychlej pochod. Já jdu večer na koncí. No hele, z Přebuzi vyrazíme klasicky po mý oblíbený zelený, ale dneska žádný špičák. Teď tam jsme byli před třema týdnama. Bez kopce by to ale nebylo ono, tak zkusíme třeba Čertovu horu. Co? No, kde jsi netěžil cín, tam nejseš ani v Krušných horách, viď? Třeba tady bejval Richtrův důl. Jáma 120 metrů. To docela dost, ne? Nebo ne? Já nevím, je to nějaký důlní inženýr. Já se prostě jenom kochám. No, to je kousíček, viď? A seš na Čertově hore. Tady uděláš co? Vychutnáš si výhledy, viď? Potěšíš se, jak je všechno kolem krásně zelený takhle v únoru. No a jdem zase dál. Kde byl Gondor, když padly západní úvaly? Na špičák, jdeš doprava, najdi si to v nějakým jiným videu. Oh, ridiculous! Ty vole, to bylo těsně tohle, ale těsně teda. Kurňa, dneska je těle tak krásně, člověče, jak to svítí. Čověče, kolikrát ti já šel nebo jel tady přes Fisherův pramen? Tak kam teď? No hele, kdybych byl syt, tak jdu asi za Nancy. Tak to zkusíme. Vidíš, kamaráde, a pode mnou už vyhlídka na skalní město. Skoro mám takovou tendenci tam líst tu dýma, co? To už jsme spolu taky prolejzali, viď? Že, kolikrát jsem ti říkal, ať to neděláš, vole. Drž se cesty. Dobře, pojď někde, já zase sem, tyjo. O, to už je lepší. Vidíš lana, to znamená feratu. A ta ferata tady, v tom skalním městě, je opravdu moc pěkná. Ale hodně se to dá prolíst jen tak. To není špatný místo na Tatranku, ne? No kde pak, hele. Rájecký údolí. Jo? Krásná to cestička. Přímo na Přebus. No ale podívej na ten les. Normálně jaro, ty vole. Prostě jaro. Už je to skoro tady. Těšíš? Já těším. Hle, já vím, já jsem slíbil, že už nebudu zprostý, jo. A jak se tak blížíme k té Přebuzi, to mi stejně řekni, že to tady není k posrání krásný. A nebo radši neříkej, protože prostě je, viď. Uvidíš? A jsme skoro na Přebuzi. Hele, že jsme si dneska dali takovou rychlovku po obědě, jo? Já bych to nazval takovou Přebuzí zleva, jo? No tak příští týden si můžeme dát Přebuz zprava, aby ses nemusel tak blbě ptát, jakože co chaloupky nebo cíňák. Ti říkám, Přebuz zprava, příští je taky den, ne? Tak nazdar, čumáčku.